Krásný den vážení. V tomto videu se podíváme na třecí sílu. Ona je totiž jako důležitá, jo? protože kdyby nebyla třecí síla, tak vlastně nemůžeme ani chodit. Jo? Třeba. Tak vítám vás u zápisku z fyziky. Tak pojďme se podívat na takovou běžnou, každodenní situaci. Jdeme přestěhovat skříň. Jo? Prostě tady mám nějakou velkou skříň a chci ji někam posunout. Že jo? A my, jako my víme, že to nepůjde úplně jednoduše, protože ta skříň drhne o tu zem. A říkáme si, ty, to by bylo super, kdyby to skříň třeba jako nedrhla po té zemi, jo? že kdyby tam nebylo žádný tření na té podlaze. No ale, ale, představme si, že jako budeme tu skříň chtít přestěhovat po ledu a jako my si teď jako, že uvaha jako jo? jestli vůbec tu skříň jako někam můžeme posunout po tom ledu. Že jo? Představte si, že jako zatlačíte do té skříně a teď jako, kde vznikne ta síla, že jo? Vy musíte se zapřít nohama o ten led, No a samozřejmě podklouznete dozadu a skříň, i když bude na tom ledu, tak ji nikam neposunete. Že jo? Takže jako, ta třecí síla, jako sice nám někdy vadí, ale ona je fakt jako důležitá, protože už jenom když jdeme třeba po kdekoliv, prostě po, po podlaze, po chodníku, po silnici, tak k tomu, abychom šli, tak my musíme držít o tu podložku, abychom se posunuli směrem dopředu. Jo, když si představíte sami sebe na ledu, tak, tak, taky jako když budete chtít hodně rychle popojit, tak vám to podklouzne. Takže pojďme zkusit tu třecí sílu nějakým způsobem jako popsat a nějakým způsobem fyzikálně dát do nějakého vzorečku. Takže tady jako přichází panáček k té skříni a když se podíváme na tu, na tu skříň a na rozbor těch sil, které na tu skříň působí, tak tady máme jednak teda tíhovou, gravitační sílu pro lepší představu, a proti té síle působí síla podlahy, že jo, která tu skříň takhle nadzvedává nahoru, aby nepropadla skrz podlahu. Žádná jiná síla tam není. Podle prvního Newtonova zákona je tahle ta skříň v klidu, protože výslednice sil je nulová. No, teďka přijdeme k té skříni a začneme, začneme do ní tlačit. Takže samozřejmě tam vznikne nějaká síla vznikne tam ta síla od nás. Že jo? Já jsem ten pachatel, který působí na tu skříň. To znamená, že tady nějaká síla působí a v tuhle chvíli, v tuhle chvíli, to je ta moje síla, kterou tam působím, tak v tuhle chvíli by ta skříň se měla začít pohybovat rovnoměrně zrychleně ku předu, podle zase druhého Newtonova zákona, že když tady mám nějakou výslednou sílu, tak se ta skříň by se měla pohybovat zrychleně. No, to bude ale jenom v ten první okamžik, než se, řekněme, ta skříň jako utrhne z té podlahy, jo? takže ona se jako trošku zrychlí a pak se nejspíš dostane do nějakého zase jako rovnoměrného pohybu, kdy my ji jako pošoupáváme. No tak, ale samozřejmě tam teda musela vzniknout nějaká další síla, že jo? když to je zase, když si představíme, že tu skříň už jako šoupeme rovnoměrně, no tak tam ta síla musí být, že jo? je to ta síla třecí, která vzniká tady mezi tou, uh, mezi tou Podlahou a tou skříní. To je ta síla třecí. A pokud teda budeme uvažovat, že ta, že ta skříň se hejbe rovnoměrně ku předu, no tak ta třecí síla bude mít úplně stejnou velikost jako ta naše síla, kterou my do té skříně tlačíme. Jo? Takže tady vzniká. Jo? Tady s ní budeme pracovat a tady budeme zjišťovat, jako na čem teda ta třecí síla závisí. No a teď si představme, že jako to pustíme tu skříň, to znamená, že zmizí naše síla, jo, zmizí naše síla, a ještě jako malinkou chviličku, než se ta skříň zastaví, tak tam ještě ta třecí síla o tu podlahu bude, že jo, protože tady musí být něco, co způsobí to zpomalení té skříně až do toho zastavení. A ve chvíli, kdy ta skříň zastaví, tak už ta třecí síla zase tam není. Jo? A pořád nám to hezky jako funguje. Ten první a druhý Newtonův zákon tady pořád je jako na tom, na tom úplně krásně vidět. Jo? Takže klid, nejdřív zrychlený pohyb, ale hnedka po chviličce už je ten pohyb rovnoměrný. A ve chvíli, kdy to pustím, tak je to zpomalený pohyb a pak už ta třecí síla zmizí a je tam klid. Jo? Tak, když se jenom rozmyslíme, na čem by ta třecí síla mohla záviset, tak jako asi by nás napadlo třeba jako kvalita toho povrchu. Jo, to znamená, když budeme, když budeme tu skřín tlačit jako po parketách, tak to bude vypadat jinak, než když ji budeme tlačit třeba po koberci. Nebo, nebo, třeba po tom ledu. Jo? Kdybychom měli jako boty s nějakýma, s nějakýma hřebíkama, tak, tak po tom ledu se nám to bude tlačit určitě, určitě líp. No a každého samozřejmě napadne, že když ta skříň bude těžší, takže to bude hůř. Jo? To znamená, bude to souvis souviset s tou hmotností. Uh, tady teda ta výsledná síla, tady teda ta výsledná třecí síla, která způsobila to, která způsobila to zpomalení, tak já bych ji klidně mohl napsat jako m krát a podle druhého Newtonova zákona. Jo, že to je ta síla, která způsobila to zpomalení. Ale ona musí být daná nějak jinak. Jo, musí být daná nějak Nějakou souvislostí s tím povrchem. Tak pojďme se na to podívat. Tak třecí síla souvisí s povrchem právě přes tady nějaký koeficient f. Říká se mu součinitel smykového tření a je to bezrozměrná veličina. Podívejte, tady je síla a tady je taky síla. To znamená, aby to jednotkově sedělo, tak tady prostě je nějaká bezrozměrná veličina, která nám právě říká, jako jak kvalitní jsou ty povrchy vůči sobě. Jo, to znamená, nemáme jako součinitel smykovýho tření pro dřevo, nebo pro asfalt, nebo pro, koberce, pro koberec. Máme součinitel smykovýho tření pro dvojici těch povrchů. Jo, to znamená pro dřevo, dřevo. A něco jiného je dřevo, asfalt. Něco jiného je dřevo, koberec. Jo? Takže pro, pro tyhle ty, pro ty dvojice povrchů prostě tady hledáme nějaký součinitel smykového tření, který který najde v tabulkách, on na internetu, prostě to se dá změřit, experimentálně se to dá, se to dá ověřit a, a pak, už to jenom, pak už to jenom dohledáme. A rozlišujeme ještě statický a dynamický součinitel. Ten statický je trošku větší, že? protože každý ví, že když chceme jako roztlačit skříň, tak na začátku to potřebujeme větší sílu trošku, aby se ta skříň jako utrhla z té polohy, a pak už, když ji tlačíme, tak už jako nám na to stačí taková trošku jako menší síla. Ale, ale to teďka neřešme, jo? jenomže teda máme dva, dva ty součinitele. A pak druhá důležitá věc, kterou to budeme násobit, je síla, která působí kolmo na tu podložku. Jo? Budeme říkat normálová tlaková síla, budeme teda vědět, že je kolma. Tak a teď si zkusme jenom rozmyslet, jakože, kde ty síly najdeme na těch obrázkách. Takže Tady potřebuju nějakou sílu, že jo? když já si představím, že tady, bude, že tady bude něco dřít, že tady bude třecí síla a já tady na to budu působit nějakou svojí silou, tak která ta síla bude ta normálová, no bude to ta, která je kolmá a to, to bude ta nejjednodušší, jo? to bude ta naše tíhová síla. Jo? Takže já tady působím silou, tady je třecí síla, proti tomu vzniká a tady mám dolů sílu tíhovou. Trošku jinak to bude ve chvíli, kdy tam bude nějaká nakloněná rovina, jo? když to nepojede úplně po rovině. Protože ta tíhová síla, ona působí pořád takhle směrem dolů, jo? ale v tuhle chvíli už to není kolmí na tu podložku. To znamená, já s tu tíhovou sílu, protože to je ta jediná síla, která působí dolů, tak já si ji budu muset rozložit na dvě takové podsložky. A to se dá geometricky udělat, že jo? Já prostě buď to si nakreslím tuhle tu sílu, a nebo si nakreslím dvě síly, který, řekněme, dají dohromady zase zpátky tu tíhovou sílu. Jo, takže já si ji rozložím tady na dvě složky, aby mě to dohromady dalo ten, ten rovnoběžník, jo, známý. Jo, že, tak, takže, takže tady nejsou tři síly. Jo? to je jako nejtěžší si uvědomit na tom obrázku, že tady nejsou tři síly. Jo, jedna, dva, tři, ale nejsou to tři. Já tady mám buď to dvě síly, tady ty dvě světle modrý, a nebo tady mám jejich výslednici a to je ta fialová. Jo, takže když já si tady nechám tyhle dvě modrý, tak tohleto, to je ta normálová síla. To je ta síla, která je kolmá k té podložce a ta mě bude způsobovat to tření. To znamená, ona bude menší než ta tíhová. Že jo. jo? tady mám tu tíhovou a když si představíme, tak tady vlastně nám vzniká pravou uhlí trojuhelník. Takhle, pravou uhlí trojuhelník. Tady mám teda přeponu, ta bude nejdelší a tady ta složka bude ta bude to odvěsnota, že ta, ta bude o něco menší. A každý už si sám teďka v tuhle chvíli rozmysleme, jako jak se to bude dát vypočítat. A my si to zkusíme potom u nějakých dalších příkladů. Jo? Ale když tady mám pravouhlej trůhelník, a tady je pravý úhel, a tady budu mít nějaký úhel, který budu znát, tak už je to jednoduchá goniometrie. Že jo? Je to přilehlá ku přeponě a to je kosínus. Jo? Takže kosínus úhlu alfa jako přilehlá ku přeponě, tak takovým způsobem já pak můžu dopočítat tuhletu sílu. No a když budu mít situaci, že prostě budu třeba, já nevím, držet takhle nějakou jako knížku směrem u stěny, jako je tady v tomhle posledním příkladu, no tak která síla bude ta kolmá? No, zase, já tady mám zase tu tíhovou, že jo, ale ta vůbec není kolmá, že jo, na tu stěnu. Takže ta kolmá, která bude způsobovat to tření, no to je třeba jako ta moje síla té ruky, kterou já to budu přitlačovat. Jo, to bude tahle ta bude. Takže tady ta bude ta kolma. Je to, že vždycky to je potřeba nějak rozmyslet. Jo? Není to, že to není, ale tak to, to víme už jako z fyziky, že nestačí si zapamatovat vzoreček a jako ten bezhlavě používat prostě na jakýkoliv příklad. Tady budu se vždycky rozmyslet, jako která je ta kolmá síla, která ta síla mi způsobuje to, která mě způsobuje tu třecí sílu. Tak, takže to by byla Tohle by byla třecí síla, ale to není jediná síla, taková ta odporová, která na, jako zabraňuje tomu pohybu. Dalším, kterou tady máme, je valivý odpor. No a to je zase, když budeme mít, když třeba pojede auto, že ono tak ty pneumatiky a ten povrch zase nějakým způsobem reagují a jak se to valí po sobě, tak já to tady mám teda hodně přehnaný jako jo, ale ten povrch se tady deformuje, že jo nebo řekněme i ta pneumatika by se deformovala. A zase tady vzniká nějaký jako odpor toho prostředí a tomu právě budeme říkat valivý odpor. Vypočítá se takto, tady, ten, tady to krásný řecký písmenko XI, to je rameno valivého odporu, v metrech se udává. Tady zase máme tu normálovou tlakovou sílu a tady budeme mít poloměr valícího se předmětu. Jo, takže tady jenom takovýhle vzoreček jednoduchý a abychom si to nějak dokázali představit, tak si to pojďme nějaký jednoduchý příklad spočítat. Jo, takže jako předpo, předpokládejme, že jsme schopni táhnout nebo tlačit silou 450 N. A já se ptám, jakou skříň utlačím, jo, jako, jakou hmotnost může mít maximálně skříň, abych ji touhletou silou utlačil, to znamená, řekněme, udržel v rovnoměrném pohybu. Fyzikálně už mě to jako už, už nad tím takhle přemýšlím, že pokud to má být v rovnoměrném pohybu, tak ta moje síla, těch 450 N, musí být úplně stejná jako ta třecí síla, která působí proti. Jo? Která působí proti. Takže já nevím, jako je potřeba to, potřeba to kreslit, no možná si to, možná si to, tady nakresleme. A nebo ne, to je prostě tahle ta situace, kterou mám tady, tady nahoře. Jo, takže já působím tady 450 N a tady vzniká stejná síla, takže ta bude mít taky 450 N, ta třecí síla. A ta tíhová síla je ta kolmá. Tak, takže to si můžeme napsat. Takže ta třecí síla, ta třecí síla která se vypočítá jako F krát N, bude úplně stejná jako ta síla, kterou já působím, aby to bylo rovnoměrný. A vím, že ta ta síla, která je kolmá na ten povrch, tak to je tíhová a ta se vypočítá jako m krát g. Jo, jednoduchý. Tak a teď jenom z tohohle si vyjádřím m, takže jenom to teda vydělím tím f a g a dostanu, že ft je m děleno g. Tak třecí síla je stejná jako, to, jako, jako, ta, kterou tlačím já, 450 N. Uh, jo, tady není hmotnost, tady je tady je to, tady je to F. Takže F je kolik? Žádná celá 7 krát 10. Výjde mi to v kilogramech. Tak nadsvakáme do kalkulačky. Tady to můžu zkrátit předtím, že ať se mě to počítá líp. A výjde mi 64 kilogramů. To znamená, touto silou jsem schopen utlačit 64 kilogramovou skříň. Jo, asi, jo, přibližně. No a teď jako pod otázka, jo? představme si, že teda budeme mít nějakou těžkou skříň že jo? a budeme ji chtít přestěhovat. Co kdybychom jí položili na, ty, na nějaké jako kulatý plaňky od plotu jo? a budeme ji valit po těch, po těch kulatých tyčích o průměru 6 cm a víme, že teda to rameno odporuje odporu je tolik. No tak kolik, kolik utlačím, jak, jak těžkou skříň utlačím tady přes ty, tady přes ty válečky, No, tak úvaha bude úplně stejná. Já si zase řeknu, že ta, že ta odporová síla bude úplně stejná jako ta, kterou já jsem schopný vyvinout. Takže to bude tam zase ta normálová děleno, děleno poloměrem. Tak tady už mám všechno napsaný. Jo, měl jsem průměr 6 cm, takže poloměr je, je žádná celá 3 setiny metru. A teďka teda zase máme tu tíhovou sílu jako tu kolmou, jo? ale to, to, není vždycky, jo? pozor, jo? není to vždycky, kdybych to, kdybych to posouval někde trošku do kopce, tak tam to bude jiný. Jo? A zase vyjádříme to M, takže jak to budu muset udělat? Vydělit G, vydělit XI a vynásobit R. Jo, takže hmotnost, kterou já tady budu mít, tak bude F krát R děleno XI krát G. Tak, takže to je 450 krát žádná celá tři setiny děleno žádná celá pět tisícin krát, co tam je G, takže 10, takže zase něco tady zkrátím, ať se mi to dobře klapá do kalkulačky a vyjde to 270 kg. No to je dobrý, ne? Jako když budu mít těžkou skříň a dám ji tam na nějaký válečky, tak ta skříň může mít klidně prostě čtvrt tuny a já ji prostě odtlačím. Jo? Takže tady máme pro porovnání právě ty dvě různé síly, jak velký vznikají ve chvíli, když někde máme nějakou třecí sílu. Tak a ještě jedna, ještě jedna odporová síla, poslední. A to je odporová síla vzduchu. My ji taky dost často zanedbáváme. Jo, prostě vždycky si řekneme, jo, odpor vzduchu, jo, to nic moc není, tak to nebudeme řešit, jo. Ale, ale on je docela důležitý, jo, už jenom když jedeme autem po dálnici, tak jako vnímáme ten odpor vzduchu, jo. Takže zase podívejme jenom na vzoreček. Vzoreček vypadá jako jedna polovina C, S, R, V na druhou. Tak C je součinitel aerodynamického odporu, zase nějaká konstanta, já tady mám tady tři, Napsaný, když bude prostě nějaká rovná plocha, tak to bude 1,1. Když budu mít takový padák, tak to je 1,33, jo, to je větší. A když budu mít tady takovouhle kapku aerodynamickou, šikovně, tak ta, vidíte, že tato bude mít hrozně jako maličký, jo, ten odpor. To bychom asi čekali. Tak S je obsah čelního řezu, to znamená to, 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 to místo toho nárazu vzduchu na, to, na, na prostě nějaký to auto třeba nebo kamion. Rho je hustota toho prostředí, ve kterém se budeme pohybovat a V je vzájemná rychlost. Jo, to znamená, auto jede po dálnici a řekněme, že nefouká, tak prostě beru ten vítr, kter, teda ten vzduch, který tam stojí a to auto ním projíždí, tak můžu vzít jenom rychlost toho auta. Ve chvíli, kdyby ten vítr foukal proti tomu autu, tak já to budu muset sečíst. Jo? Vidíme teda tady, že ta odporová síla je hodně proměná. Jo? jelikož souvisí s tou rychlostí, tak když já pojedu autem a budu, pojedu od nuly až do 100 km za hodinu, no tak během toho zrychlování se mě bude měnit dost zásadně i ta odporová síla. A já tady mám dva příklady, jenom na to porovnání, abychom viděli, jako jak, s jak moc velkýma silama se potýkáme a jestli teda je vhodný to zanedbávat. Jo? takže mám tady příklad. Odporovou sílu musíme překonávat, když jedeme autem, buď to 90 nebo 126 km za hodinu. Tak už to tady mám rovnou převedený na metry za sekundu. Předpokládám, že ten součinitel bude 1,1 a předpokládám, že ten čelní povrch auta bude 1,6 x 1,5, to je odhad, že jo, prostě, a vyjde to 2,4 metry čtverečný. A mám tady hustotu vzduchu, 1,29 kg na metr krychlový, No a teďka už to jenom naházím do toho vzorečku, jo? Takže F1 bude jedna polovina, jedna polovina C, takže to je 1,1, S 2,4, Rho 1,29, a teďka rychlost na druhou, takže to je 25 na druhou newtonů, že jo, mám číslo, tak píšu jednotku, jo, nezapomínejme na to, jo, když je číslo, musím napsat jednotku. Jo, ne, že to někde jako zapomenu, nebo prostě se mi to tam nechce napsat, prostě ne, jo, číslo a jednotka. A teď, když to jo, nacvakáme do kalkulačky, tak nám vyjde, že to je asi přibližně 1064 N. A když, to zkusím, když se zkusím podívat, jako to nám asi nic moc neřekne, jo, takováhle ta síla prostě, to důležité bude to porovnání. Jo? Takže když já to porovnám s tím druhým případem, kde zůstane skoro všechno stejný, že? až na tu rychlost. A podívejme, jako ta rychlost se nám nezměnila jako nějak jako zásadně. Z 25 metrů za sekundu na 35 metrů za sekundu. No a když to zkusíme naklapat do kalkulačky, tak nám vyjde 2086 newtonů je to vidíte, dvojnásobná síla. Jenom, a my, my jsme zrychlili z 90 na 126. A vyšla nám dvojnásobná odporová síla. Jo? Je to kvůli tomu, že ta rychlost, tady jsme si všichni všimli určitě, že ta rychlost je na druhou a tím pádem ta odporová síla s tou rychlostí dost zásadně roste. Takže třecí síla, valivý odpor a odpor vzduchu. Na všechno máme vzorečky, všechno dokážeme vypočítat. Doufám, že video bylo srozumitelné, budu se těšit na příště, mějte se krásně.